Tak právě jsem dolítil do Narviku, do severní Skandinávie. A tady začíná moje cesta po Laponsku. Je to strašně, ale strašně nebezpečná cesta. To je hustý masakr. Strašný dobrodružství. Už se těším. Dorazil jsem do Švédska, konkrétně do Národního parku Abisko, kde dneska mělo být celý den krásně jasno slunečno, ale když vidím, co mě čeká, no, bude to zajímavý. Nejsem vůbec plážový typ, ale tady si to nemůžu nechat ujít. Wow! Nice! Wow! Because the majority doesn't know about this area. Wow! That's nice! Fantastic! Like one shot? Yeah. You move out from the darkness. That's okay. What is it? Why are you laughing at me? Okay. No, no, they're not flexible. Why? Tak abych se dostal tady na ten most, tak ty vole, to je super.
Teď konečně můžu pít. Teď nic se tady neděje, nikdo nikam nejezdí, super místo na stopování. Jsou tady 3 hodiny na stejném místě, furt nic, Finové prostě nezastavují. Jezdí tady jeden autobus za den, ten už dneska jel, takže až zítra ve 12. Tak už jsou tady 5 hodin, začíná být tady docela kosa, slunko pomalu zapadá, nevím, asi to fakt padá ten autobus zítra ve 12, ne? Jinak se odsad nedostane.
decky s motorem. Tak, právě se nacházíme před budovou sámského parlamentu v Karašiku. Tak se jdeme podívat dovnitř. Luxusní si to žádá i večeři. Poslední den, poslední ráno, poslední mořská síly a také poslední slivnice, takže jsem sám a to jsem brzy zase vrátím. Já se s tím tak seru.